a wide ocean and the tide's in motion and our homes are chosen, yet still we're all broken. It's been a while. Dneska už je středa a já mám konečně hotovou kompletně celou vánoční výzdobu, kterou vám za chvilku ukážu. A taky už jsme stihli ozdobit náš vánoční stromeček, který uvidíte na konci tohohle videa. A já teď zrovna zkouším šaty, které bych si chtěla obléct na Štědrý den. Zbývají jenom 3 dny, letí to strašně rychle. Tak já budu dneska už konečně balit dárky. Tak mám takový krásný papíry. Chtěla bych vám dát nějaký tipy na dárky pro malé děti. Dále plánuji pečení vánoční štoly, kterou jsem pekla už i minulý rok. A ona by se správně měla nechat odležet v chladu minimálně 2 týdny, ale klidně i měsíc. Ale tuhle štolu máme opravdu vyzkoušenou, že je dobrá hned. Takže určitě vám doporučuji vyzkoušet. Recept mám na tvarohovou štolu, který je velmi jednoduchý, není to nic složitého ani zdlouhavého. A když to stihnu, tak bych se chtěla pustit určitě i do nějakého nepečeného cukroví. Mám tady uložený recept na tiramisu kuličky z piškotů. Tak jdeme na to. It's been a while now, since that old town, down by the water, picking stones from the ground. Take me home to the friends I've always known. Take me home back to the place where I belong. Na 2 tvarohové štoly, což je 1 dávka, budete potřebovat 0,5 kg hladké mouky, je úplně jedno, jestli obyčejnou nebo špaldovou, 200 gramů másla, 100 gramů mandlí, 3 lžíce rumu, 3 žloutky, 250 gramů tučného tvarohu, 100 až 150 gramů cukru, 100 gramů rozinek, 100 gramů tady toho kandovaného ovoce, může být citron a pomeranč, anebo tenhle mix. Vanilkový nebo mandlový cukr, kypřící prášek, pomerančová a citronová kůra. Já dávám i tohle mandlový a vanilkový aroma. You'll be fine, don't worry, but
co jsem koupila pro Vašíka, jsou až pro děti od roku i od 2 let. Tenhle ovladač je teda zrovna od 6 měsíců. A já jsem ho koupila, protože si myslím, že z něj bude mít opravdu už teď radost, protože si neustále počuje ten náš od PlayStationu. Tak teď bude mít vlastní. Koupila jsem ho pro sebe. Mám pucle a vkládačky. Tohle je pro menší děti, udávají tady od 12 měsíců. Tady mám tuhle zvířátku, vkládačku a PS Action. Tohle už jednu máme doma a moc se mu nezvím. Pro Vašíka sehnala tady ty říkanky od Fisher-Price. Jsem objednávala na internetu. Já si ukážu, jak to hraje. Pohánková říkadla. Na výstavě zvířátek, spousta ptáků a šelem. Ani není typ na dárek, ale Vašík od nás dostane plyšovou kačenku, protože se mu líbí kačenku. Objednávala tohle baby pucle. Objednávala jsem ho na Alze, ale sežene toho ve více obchodech. Je tam takhle od 3 dílků až po 6, od 2 let. Já ještě přemýšlím, že mu něco schovám k narozeninám, který bude mít v březnu. Tak už vidím, jak se domluvíme do střehu. Mám opravdu velkou radost. Je tamhle ta dubová rampa. Smíčky. Takže se tam vlastně dá a děti pozorujou, jak si jídou. To už 10 měsíců, takže s tím si myslím vyhraje hodně. A taky jsem to koupila v Actionu. It's a wide ocean and the tide's in motion and our homes are chosen yet still we're all broken. It's been a while now since that old town down by the water picking stones from the ground. Take me home the friends I've always known. Take me home, back to the place where I belong.